Tak, ahojte, zdravíme z CrossFit, je úterý, poslední den, měsíc v řeznu. A 31. máme pro vás připravený workout, který budete schopni absolvovat buď to indoor, vevnitř, a venku, když budete mít kód a budete mít celkem hezký počasí, takže budete schopni to celý odjet i venku. Forma. Tři kola práce, volně, začínáme 20 vteřin podpor na předloktí plank hold, kotníky u sebe, podsazená pánev, zmáčkaj zadek, 20 vteřin držíš. Na to půjdeš vždycky jumping jacks. V prvním kole 60 a vypanávku, ve druhém kole 40 a ve třetím kole 20, pěkně to propálneš, bude skáčet. Tak, tři kola absolvuješ a potom. Jinak samozřejmě všechno to máte ve skupině a na stories, nicméně reagujeme na to, že jsme běhali ty 10 vteřinovky, které jsme pro vás udělali i pro lidi, co nemají vlastně žádné vybavení nebo jsou zvyklí třeba k nám chodit na kruháč, tak tentokrát takový jakoby kruhový trénink, je to postavený se i na 10 vteřinovkách, to znamená 10 vteřin pracuješ, 10 vteřin odpočíváš, 10x jeden cvik, pak je minuta pauza a to celý 10 celkem cviku. Nic tam nepotřebuješ, jo? Jo. Jediné, co potřebuješ, je časomíra. A 2x2 metry. Tak, v podstatě. Kdo ale bude chtít, může to i venku, protože máme alternace, jakoby, že se můžete pohybovat, anebo to dělat na místě. Nicméně, co se týče času, potřebujete stopky a hlídat si 10 vteřin. Pokud nemáš odpočítávání, jakoby intervaly, tak vlastně 10 kol, 10 vteřin pauza je 3 minuty 10 vteřin. Jo, to znamená 3 minuty 10 vteřin. Pracuješ, pak ta poslední pauza není a naskakuje ti minutová pauza. Jo, abys jenom věděl, tak to ještě však propočítej. Tak, vypsaných tady máme 10 cviků, každý ten cvik absolvuješ 10x po 10 vteřinách. A mají nějakou posoukrost, máme tam cviky dynamický, máme tam cviky statický, máme tam cviky silový, máme tam cviky kondiční, abyste procvičili celé tělo. Věřím tomu, že to nebude úplně easy. No. Přesně tak, ale je to na tobě. Jo? Pracuješ 10 vteřin, to znamená, můžeš udělat jedenkrát ten cvik, můžeš ho udělat třeba 5x. Jo? Nebude to na počty, to, co do toho dáš, to se ti vrátí. Je to na tobě, je to na každém z nás, stejně jako by kruhový trénink. Tak, ta intenzita je subjektivní. Tak, první cvik, reverse burpees, jo? Ale já nevím, opačně, začínáš ze stoje, ideálně lehce a vstaneš. A vracíš. Pokud máš problém s mobilitou v kotnících, což tady často bývá problém, nevadí, hopni to a vstáváš, jo? Zase necháme na tobě, na tvých dispozici. 10 vteřin práce, 10 vteřin pauza, 10x. Jak budeš mít 10. kolo reverse burpees, máš minutu pauzu a jdeš. Skipping, to znamená vysoký kolena, půjdeš atleticky, zapojíš ruce, zapojíš nohy. Můžeš to jít buď to na místě, anebo v běhu rovinku, ano. 10 vteřin boku, 10 vteřin odpočneš, otočíš na fleku a jdeš 10 vteřin zase spát. Jo. Trojka hollow hold, vlevu na zádech, zase bedra na zemi, lopatky od země, vytáhneš nahoru do prodloužení páteře, 10 vteřin držíš, 10 vteřin odpočneš. Pokud tady tato alternativa pro tebe bude náročná, tak si tam lehce popučíš kolena. Ale a přitáhneš si je do jednodušší varianty, ano. Super. Tak. Do polípka. Tady to trošku vydechneš dechově, čtverka, jumping lunges, výpadové přeskoky. Pokud máš možnost, tak půjdeš na dotek lehkej zadním kolenem na zemi. Není to rána, chceš dát takovou jenom sweet kiss, se říká, tím zadním kolenem, to znamená letmej, měkkej dotek. Jakmile budeš venku, nedělej to, nedotýkej se, udrž to lehce nad zemí a ať už všechno nepřijdeš. Ale snažte se jít trošku víc do výskoku, ať se propnou obě dvě kolena. Jo? Ne takový to hoho, ale ať ne. Ideálně přes toho extenzi, je to super, ano? Tak, čtvrka jumping na nich máme, pětka standardní angličáky, hrudník stehna na zem, nahoru výskok, ruce se nad hlavou dotknou. Jo, nahoře, narovnaně. Tak. Klasika. Jsme v půlce a teď už jdeš z lesa zpátky. Šestka, atletický předkopy a proplá kolena. Půjdeš buď to na místě, kdy předkopáváš
přes kroplý nohy, anebo pohybuješ pohybu zase po rovince, ano. Důležitý u tohohle pohybu, když jdeš dopředu, tak se snažíš zatáhnout za sebe. My jsme dělali dlouhý kroky a v podstatě průběhu toho kroku ještě zrychlovat. Přesně tak, čím delší krok, tím lepší, jakoby v pohybu, ale pozor na hamstringy, jo? Tak, 7 diamant push-ups. Půjdeš do kliku, je to taková silovější varianta, kdy ukazováčky a palce budeš mít u sebe. Půjdeš buď to ze špiček, dole natáč na ty dlaně a vracíš zpátky, anebo můžeš jít samozřejmě z kolen, ale udržíme stále rovný záda, pevný břicho a pevný trup celý, jo? A můžeš tam prolívat a lámat se bedek. Kdyby třeba náhodou borci jste začali udělat 5 intervalů po 10 vteřinách, už odešli ruce, klidně to dojeďte na těch kolenech, jo? Lepší dojet na kolenách, než koukat na odpočinek. Tak, osmička, cyklistický šikmý břišní cyklo-side punches. Začínáš s rukama za hlavou, vždycky se dotýká jeden loket protějšího kolene a hrneš. Druhá ruka, druhá noha proknutá, úplně přes koleno a hladíš 10 vteřin, na to 10 vteřin vydechneš. Jakmile tady budeš odpočívat, ideálně polož jenom na záda, podívej do břišní stěnu, je to nejlepší odpočinek, jak to vzniklo. Jo? Tak, máme 8, jdeme 9, skoky, jednonož pliometrický, budeš střídat, 10 vteřin půjdeš, skoky na jedné noze, ideálně, aby se pata vůbec nedotkla země. 10 vteřin odpočneš a 10 vteřin půjdeš skoky na druhé noze. Zase pata od země, ideální v případě, aby nezastavit, snažit se držet co nejvíc. Když jsi v prostoru, neboj se skočit dál, to znamená dlouhý skoky, hezky pliometricky, jo? A druhá zpátky. Tak. Tedejka a finální zavíračka, nejhezčí burpee tuck jump jako Angličák s výskokem a vysokými koleny vzhůru. Ano. Super. Perfekto. Tak, po té desítce vřeme doporučujem 5 až 10 minut active recovery, to znamená lehká procházka, lehký výklus, dám do ruky pití, lehce to vydýchni, jestli máš doma nějaký stroj, sedí na 5 na 10 minut na lehoučký, lehčku zátěž a vydýchej to. Stáhneš tepovku, prokrýš celé to tělo, zrychlíš to regeneraci. Nebo klidně, volně, švihadlo, když jsi doma, cokoliv, jo? Cool down je stejně důležitý, jak varma. Kdo má doma bazén, zapněte protiprovod, vyplavte, a kdo má bazén, tak tam ani nepište, aby jste jenom na sravě, jo? Jo. Tak to máme úterý, ve středu se těšíme živě, online zase, tentokrát 17.00, jo, tentokrát klasika, kondiční středa, tak se opatrujte. Počítejte s tím, že tady to úterý je hezký rozpíchání na středu, ano, takže tam máte pod kolenama. Mějte fajn den a zatím čaute. Ahojte.